Hormuzský průliv už nekontroluje světovou ropu. Emiráty a Saudská Arábie otevírají tajné trasy, které Íránu berou veškerou moc. To by mohlo navždy změnit globální ekonomiku. Při bližším pohledu na mapy je zřejmé, že rovnováha světové moci do značné míry závisí na úzkých námořních průlivech. Hormuzský průliv, spojující Perský záliv s Ománským zálivem, je bez pochyby nejdůležitější tepnou, kterou denně propluje téměř 20 milionů barelů ropy, což představuje 1/5 světového obchodu s energiemi. Historicky byl tento průliv pro Teherán strategickým nástrojem nátlaku. Celý svět závisí na tomto úzkém průchodu. Země zálivu však nyní zvažují výstavbu kanálu, který by jej zcela obešel, přímou cestu z Perského zálivu do Ománského zálivu. Severní cíp ománského poloostrova Musandam zasahuje do Hormuzského průlivu a vzdálenost mezi nimi je překvapivě krátká, jen několik desítek kilometrů pevniny. Pokud by byl v této oblasti vyhlouben kanál, ropné tankery by mohly opustit Perský záliv, aniž by vpluli do íránských teritoriálních vod. A zcela by se tak vyhnuli hrozbám min, útoků rychlých člunů, pobřežních raket nebo rušení GPS. Tato myšlenka existuje již desítky let, ale krize v roce 2026 z ní učinila vážnou úvahu. Írán se neomezil na hrozby, uzavřel průliv a svět okamžitě pocítil dopad. Tisíce lodí uvízly, denní tok 20 milionů barelů se zastavil a dovoz energií v Asii byl paralyzován. To vše kvůli námořnímu průchodu širokému pouhých 34 kilometrů. Projekt kanálu by byl plánován následovně. Začínal by v nejužším bodě Musandamu, poblíž pobřeží Ras al-Šajma ve Spojených arabských emirátech a protnul by pohoří Hadžar, aby dosáhl oblasti Chasab nebo Dibá na pobřeží Ománského zálivu. Celková délka se pohybuje mezi 20 a 50 kilometry v závislosti na zvolené trase, ale nejedná se o rovinatý terén. Bude nutné provést výkopy skrze vápencové a dolomitové vrcholy, které dosahují výšky až 2000 metrů, s vrstvami stlačenými miliony let tektonickou aktivitou. Jedná se o jeden z nejtvrdších typů hornin na planetě. Pro moderní tankery třídy VLCC, které jsou dlouhé přes 300 metrů a váží 300 000 tun, by kanál musel být hluboký nejméně 25 metrů a široký 200 až 300 metrů. Miliony tun horniny by musely být odstraněny. Titanická výzva. Náklady jsou stejně kolosální. Ačkoliv některé zdroje uvádějí 100 miliard dolarů, realističtější analýzy odhadují částku mezi 200 a 300 miliardami dolarů kvůli geologické složitosti a seismickým rizikům v regionu. Výkop v Musandamu vyžaduje 40krát až 60krát více úsilí než rozšíření panamského průplavu, které stálo 5 miliard dolarů. Z technického hlediska by přeměna tohoto pohoří v splavný kanál byla jednou z nejodvážnějších operací v historii lidského inženýrství. Pokročilé modely naznačují, že výkop by nevratně změnil ekosystém a geologickou strukturu, ale strategické výhody daleko převažují nad riziky. Musandam není jedinou alternativou. Diskutuje se také o kanálu dlouhém 950 km přes poušť Rub al-Chálí od jižního pobřeží Saúdské Arábie k Ománskému zálivu. Bez hor a s rovinatým terénem by byl technicky schůdnější než Musandam, ačkoliv vzdálenost vytváří obrovské výzvy, odpařování vody, sedimenty a astronomické náklady na údržbu. Saúdská studie z roku 2008 odhadla jeho náklady na 200 miliard dolarů. A přestože se může zdát, že jde o rovinatou poušť, některé vyvýšeniny dosahují 700 metrů a jeho blízkost k hranici s Jemenem znamená další bezpečnostní rizika. Státy zálivu však nezahálejí. Již existují infrastrukturní projekty, které začínají neutralizovat íránskou hrozbu nad Hormuzem. 48-hodinové ultimátum, které vydal americký prezident 26. března k udržení průlivu otevřeného, vyvolalo v regionálních hlavních městech poplach. Saúdská Arábie a Spojené arabské emiráty zprovoznili přístav Khor Fakkan, aniž by čekali na americký pokyn. Tento přírodní, hluboký přístav, chráněný útesy pohoří Hadžar, se otevírá přímo do Ománského zálivu, mimo dosah Hormuzského průlivu. Provozovaný společností Gulfliner má infrastrukturu schopnou odbavovat velké ropné tankery a integrace doků a ropovodů stojí mezi 200 a 500 miliony dolarů. Minimální zlomek nákladů na projekty kanálů ale představuje nejrychlejší krátkodobé řešení. Potenciál Khor Fakkanu a Fudžajry se neomezuje na ropu ze Saúdské Arábie nebo Emirátů. Země jako Irák, Kuvajt a Katar, které nemají alternativní ropovody, mohou přepravovat svou ropu po zemi nebo pobřežními loděmi do emirátních přístavů
a tak obejít Hormuzský průliv a získat přístup na světové trhy. Například Irák nemůže exportovat z Basry, pokud je Hormuz uzavřen, ale jeho ropa může být přepravena po silnici do Emirátů a odtud expedována z Fudžajry. Kuvajt může posílat svou ropu nákladními vozy nebo ropovody na krátké vzdálenosti. A ačkoliv skapalněný zemní plyn z Kataru vyžaduje specializované lodě, jeho ropa a kondenzáty mohou být napojeny na emirátní síť. Obchvatné přístavy tak přestávají být pouhými výstupními body pro jednu zemi a stávají se regionálním energetickým uzlem, schopným kolektivně zvládnout export ropy ze zálivu. Existují však kapacitní limity. Přeprava milionů barelů denně pozemními konvoji je logisticky složitá a současná infrastruktura nemůže plně uspokojit poptávku. Krize však urychluje investice, které by normálně trvaly roky, a projekty jsou dokončovány během měsíců. Studují se nová ropovodná spojení mezi Emiráty, Kuvajtem, Irákem a dokonce i Katarem. Každý nový ropovod zmenšuje vliv Iránu nad Hormuzem, protože každá země napojená na obchvatnou síť je odstraněna z dosahu íránského nátlaku. Za touto nouzovou reakcí se skrývá síť infrastruktury budovaná diskrétně po desetiletí. Saúdská Arábie, poučena z konfliktů 80. let, vyvinula ropovod východ-západ dlouhý 1200 kilometrů, který spojuje zařízení v Abqaiqu na východě s přístavem Janbu na Rudém moři s denní kapacitou až 7 milionů barelů. Podobně Emiráty provozují ropovod spojující pole Habšan přímo s Fudžajrou v Ománském zálivu. Při maximální kapacitě se tyto projekty, kdysi náchylné k narušení geopolitickými krizemi, nyní staly kritickými tepnami udržujícími globální ekonomiku. Akce Saúdské Arábie a Emirátů není jen změnou přístavu. Signalizuje, že záliv přestává záviset výhradně na americké ochraně a začíná budovat svou strategickou nezávislost. Zatímco americký prezident vydal ultimátum, záliv jednal autonomně a implementoval svá vlastní řešení. Množství výstupních bodů exponenciálně stěžuje úkol Iránu. Pokud je napadena Fudžajra, Khor Fakkan zůstává v provozu. Pokud je zasažen Khor Fakkan, funguje Janbu. I kdyby byly zasaženy všechny tři, vždy by existoval aktivní bod. Irán nemůže uzavřít celý obchvat jediným úderem. A jak se každá země zálivu připojuje k této síti, manévrovací prostor Teheránu se postupně zmenšuje. Nicméně existuje deficit. Ropovody nepokrývají 11 milionů barelů denně a aby se to kompenzovalo, musí být průliv fyzicky otevřen. Kapacita Iránu přesahující 5000 námořních min představuje značné riziko. Odstraňování min v mělkých vodách může trvat týdny nebo dokonce měsíce a operace v konfliktním prostředí jsou extrémně nebezpečné. Proto je prioritou vojenské koalice 22 států odstraňování min. Zatímco Spojené státy používají letouny A-10 Warthog a vrtulníky Apache k neutralizaci pobřežních raket a základen rychlých člunů, námořní minolovné flotily čistí průliv metr po metru. Tuto efektivitu je nemožné replikovat v širokých kanálech nebo přístavech otevřených do oceánu. Zde funguje obchvatná infrastruktura jako strategická pojistka. Vojenská koalice je okamžitým řešením, zatímco kanál představuje dlouhodobý díl, který doplňuje rovnici Irán bezmocný proti svobodné plavbě. Tím, že se tankery vyhnou Hormuzskému průlivu, je iránská investice do asymetrické námořní síly prakticky znehodnocena, flotily rychlých útočných člunů, bezpilotních námořních plavidel a více než 5000 námořních min, navržených pro úzké a mělké vody, se stávají zbytečnými kusy, pokud tankery již neproplouvají tímto koridorem. Zbraň bez strategického cíle není nic víc než drahý kus kovu. Dopad se rozšiřuje i na globální finanční trhy. Nárůst pojistných prémií pro plavidla proplouvající Hormuzem přímo podnítil globální inflaci. Přesměrování toků ropy přes Khor Fakkan, Fudžajru nebo budoucí Musandamský kanál zcela mění toto vnímání rizika. Miliardy dolarů v rizikových nákladech jsou eliminovány, což ulevuje tlaku na trhy a snižuje globální logistické náklady. Ekonomická nestabilita postihuje zejména asijské průmyslové giganty jako Čínu a Japonsko, které jsou závislé na dovozu energií. Zavedení alternativních tras snižuje zranitelnost dodavatelských řetězců a zaručuje energetickou bezpečnost regionu. Zároveň se americkému námořnictvu uleví od jeho nákladné desítky let trvající mise hlídkování v průlivu. Pro západní námořnictva to představuje strategickou příležitost uvolnit zdroje a soustředit se na jiná kritická místa na planetě. Tato revoluce v logistice a inženýrství značí novou fázi v moderní geopolitice. Začátek éry geoinženýrských válek. Státy se snaží neutralizovat protivníka změnou samotné geografie,
místo aby s ním bojovali na zemi. Vyhloubení kanálu skrze horu nebo instalace ropovodů pod pouští je asymetrický tah, který eliminuje staleté vojenské výhody soupeře. Místo bombardování nepřátelských cílů jsou zničeny trasy, které by umožnily průchod jejich zdrojů. Když nezbývá žádný průchod k obraně, strategická karta hrozivé mocnosti je znehodnocena. Tato strategická blokáda se promítá do ztráty diplomatického vlivu. Teherán čelí této realitě. Režim, který používal schopnost paralyzovat globální ekonomiku jako explicitní či implicitní hrozbu při jaderných jednáních a regionálních konfliktech, dosáhl bodu zvratu. Jeho nejmocnější karta je zneplatňována. Musandamský kanál nebo trasy z Fudžajry, udržující světový obchod, účinně demontují jeho diplomatický štít. Když si hráč uvědomí, že jeho velká nátlaková karta již neplatí, dochází k rozhodujícímu posunu v mezinárodních vztazích. Znehodnocení strategických zbraní bez jediného výstřelu vyvolává mezi vojenskými velitelstvími operační paniku. Na druhou stranu však tato vize značí úsvit nové éry strategické autonomie pro mocenská centra arabského poloostrova. Saúdská Arábie a Emiráty již nejsou pouhými dodavateli energie. Stávají se architekty globálních obchodních tras, formujícími své exporty podle vlastní vůle. Zaručení tras nezávislých na vojenských hrozbách sousedů představuje konečné upevnění suverenity. Náklady na kanál, které mohou přesáhnout stovky miliard dolarů, jsou vysoké, ale nezávislost a spolehlivost, kterou poskytuje světovým trhům, z něj činí nezbytnou strategickou investici. Kapitál zálivu již neprodává jen ropu. Nabízí jistotu nepřetržitého, bezpečného a vydírání prostého toku energií. Mapy světa se někdy překreslují těžkou technikou a ocelovými ropovody. Vody Hormuzského průlivu budou téct dál. Ale průchod, kterým již neobíhá globální ekonomika, se redukuje na pouhou poznámku pod čarou v námořní historii. Odhodlání států zálivu neutralizovalo desetiletí vydírání bez jediného výstřelu. Životně důležitá tepna globální energie našla nový kanál a toto nebezpečné úzké hrdlo utichlo. Řetězy byly zlomeny, hra začíná na novo.